Letošní koupací sezóna na koupališti trhla rekord se 17 000 lidmi. Na radnici proběhla renovace vzduchotechniky. Vikingové odstartovali prvoligovou sezónu oslavami 25 let klubu. Ve Štramberku proběhlo šermířské klání s jarmarkem. Rotary klub uspořádal na Vanajvanu tradiční loučení s létem. Házenkářům začala sezóna prvním domácím zápasem proti Jičínu. Vážení diváci, vítejte u 28. magazínu. Přejeme vám pohodové chvíle při sledování. Koupaliště na konci ulice Husovy osiřelo. V září se vstupní brány uzavřely. Ve srovnání s předchozími lety skončila sezóna pro kopřivnické koupaliště velmi dobře. Do areálu dorazil rekordní počet návštěvníků. Turnikety jich zaznamenaly 17 000. Až do konce sezóny se podařilo udržet kvalitní a průzračnou vodu. I ceník zůstal stejný jako v loni, což návštěvníci koupaliště určitě ocenili. Podle statistik se průměrná návštěvnost na našem koupališti pohybovala mezi 18 až 20 tisíci návštěvníky. Rekord je zaznamenán v roce 2015, kdy se přišlo koupat za sezónu 27 tisíc lidí. Letos bylo ovšem daleko více tropických dnů. Dle meteorologů počet letních dní, kdy maximální teplota vystoupila nad 25 stupňů, bylo 91 dní. Počet tropických dní, kdy maximální teplota vystoupila nad 30 stupňů Celsia, bylo 37. Bylo zhruba 40 slunných dnů, jakože opravdu co, že nepršelo prostě, nebyl nějaký prostě výkyv teplotní, možná trošku na začátku toho léta. Týden pršelo, ano, ale potom jako to bylo velice stabilní, proto jsme dosáhli, řekl bych, rekordní návštěvnosti. Areálem prošlo zhruba 17 000 lidí. Dosáhli jsme krásného příjmu, 1 000 000 korun z provozu za léto. Letošní předposlední sezóna na koupališti proběhla celkem bez problémů. Ve dvou případech došlo k tonutí, kdy se ale podařilo včas zasáhnout. Třetí případ opilého skokana dořešila policie. Za menším zájmem o koupání stojí již nedostatečné vybavení areálu a jeho stáří. Příští rok půjde o sezónu poslední. Po odchodu posledního plavce se začne bourat. Nyní se již zpracovává projekt až do podoby prováděcí dokumentace pro rekonstrukci samotnou. Projektování začalo bezprostředně po podpisu smlouvy a hotovo by mělo být v únoru 2025. Ve druhé polovině příštího roku se bude vybírat realizační firma a samotná přestavba koupaliště by měla proběhnout během roku 2026 s tím, že první koupače by nový areál přivítal v létě 2027. Rozmístění plavčíkáren, rozmístění převlíkáren, sociálek, vlastně měla by tady být zachován ten průchod, který tady byl kdysi vlastně přes ten střed té budovy. Komplet celá ta budova vlastně toho zázemí pro bufet a pro nás, jak kdyby pro obsluhu, by měla přijít vlastně k zemi a měla by být úplně nová budova, takže vlastně nebudeme rekonstruovat to staré, ale postaví se prostě nová budova. Vzniknout mají dva nerezové bazény. Chybět nebude dětské brouzdaliště, brodítka, tobogán, skluzavka a vodní prvky. Technologie pro úpravu vody bude stát ve stávajících místech. Nad ní má vyrůst kaskádovitá terasa pro slunění. Takže plavecký bazén by měl být zachován, plavecká 50 s hloubkou 180 cm. Vlastně nádoby by měly být spojené kvůli vlastně technologii filtrace, jo, ať každý bazén nemá oddělenou technologii, ale díky tomu, že nádoby budou spojené, tak vlastně je to jednotná technologie. Z bazénu, co vidíte na levé straně, by měl být udělaný relax bazén s herními prvky pro děti, s relax zónou vlastně pro dospělé a vedle tobogánu vlastně skluzavka. Na střeše by měly být fotovoltaické a fototermické panely, které by vlastně měly umožnit dohřev vlastně té bazénové vody. To znamená vlastně, že snad se nám prodlouží ta sezóna vlastně až do konce toho září. Na kopřivnické radnici proběhla oprava vzduchotechniky, díky níž budou návštěvy úřadu příjemnější. V úterý 3. září zablokoval hlavní vchod obrovský jeřáb. Ten zde byl proto, aby bylo možné na střechu budovy dostat novou vzduchotechnickou jednotku.
Ta bude přivádět čerstvý vzduch na chodby radnice. Celkové náklady na opravu činí 2,9 milionů korun. Radnice se k tomuto kroku rozhodla převážně z důvodu lepších podmínek pro klienty. Ti si v letních měsících stěžovali na velké horko při čekání na chodbách, což by se nyní mělo zlepšit. Přiváděný vzduch bude dle potřeby ochlazován nebo v zimních měsících naopak ohříván. Novojičínská porodnice nedávno přidala ke svým službám tejpování rodiček. Tato inovativní technika si rychle získává oblibu. Slibuje zlepšení komfortu a podpory pro ženy během těhotenství i po něm. V porodnictví se tejpování zaměřuje na podporu břišní stěny a dolní části zad, což pomáhá zmírnit bolesti a diskomfort spojený s těhotenstvím a porodem. Kineziotaping neboli tejpování pomáhá nastávajícím maminkám ulevit od těchto problémů a je zdarma. Začal nový školní rok, což mimo jiné znamená, že zahajují činnosti také různé volnočasové kroužky. Město oslovilo sportovní kluby v Kopřivnici a vytvořilo seznam sportů, které můžete v Kopřivnici a okolí provozovat. Celý seznam naleznete na stránkách města Kopřivnice. Jsou zde informace o termínu tréninku, místě konání, ceně či kontakt. Na výběr tak máte například z aikida, karate, atletiky, volejbalu, tenisu, badmintonu, hokeje, fotbalu, házené či hasičů nebo florbalu. Regenerační zázemí na stadionu Emila Zátopka je nyní od září k dispozici nejen sportovním klubům, ale i široké veřejnosti. K dispozici je sauna a multifunkční cvičební místnost pro cvičení, školení či tréninky, které mohou lidé využívat formou pronájmu. Skupinový pronájem sauny pro 10 osob stojí 500 korun na hodinu na celou skupinu. K dispozici je ochlazovací bazének a sprcha. Pro veřejnost je sauna otevřena vždy od pondělí do pátku od 8 do 15 hodin. Odpoledne je vyčleněno pro fotbalisty a atletické týmy. Pro nájem multifunkční místnosti je 300 korun na hodinu. Hlasujte pro projekty z Moravskoslezského kraje. Ve finále soutěže Adaptara Award jsou dva. Soutěže zaměřená na adaptace na změnu klimatu. Představuje realizované projekty a upozorňuje na toto téma. O ceně sympatie rozhodne veřejnost. Hlasovat můžete na stránkách Adaptara Awards, a to až do 15. října. Jedním z finálových projektů je Centrum energetických a environmentálních technologií Expoler CT a druhým finalistou z regionu je rekonstrukce a přístavba administrativní budova Fortemix Paskov, která je zařazena do nové kategorie průmysl. Vikingové odstartovali prvoligovou sezónu oslavami 25 let klubu. V sobotu 7. září uspořádali ve venkovních a vnitřních prostorách sportovní haly své oslavy. Jednalo se o vikingský den plný pohybu, jídla, pití, zábavy a florbalu. Pro děti byly nachystány pohybové a florbalové úkoly. Na startu si vyzvedli kartičku a poté mohli účastníci projít 8 stanovišti. Na jednom jim měřil přístroj rychlost střelby, jinde stříleli na přesnost, nechyběl ani slalom. Pro menší děti byl připraven skákací hrad či malování na obličej. Během celého dne v hale probíhaly přátelské zápasy jednotlivých kategorií klubu. Začali přípravkou, která si zahrála zápas mezi sebou. Vrcholem celého dne bylo v 18 hodin utkání dvou nováčků první ligy. Mužský A tým vyzval tým z Náchoda, se kterým se naposledy utkal před 7 lety ještě v nižší soutěži v národní lize. Utkání to bylo velmi vyrovnané, po první třetině se ujali domácí vedení 1-0, přičemž ve druhé části jsme se dočkali pouze dvou branek. Vikingové se ve třetí třetině rozjeli a po smršti 4 gólů zvítězili 6-2. Do první ligy tak vstoupili krásným vítězstvím. Jediný automobil na světě Windhoff, zvaný také pekelný kočár arcibiskupa Kóna, který pochází z roku 1902 a nyní je umístěný v kopřivnickém Automoto Oldtimer muzeu, se chystá do světa. Stroj, který prošel v roce 2015 kompletní renovací, již nějakou dobu stojí na svém místě v expozici veteránů. Byl pojízdný a jeho majitel Jaroslav Širý je přesvědčen, že je potřeba auto pořádně vyzkoušet v chodu, vychytat drobné technické chyby, které se nejspíš vyskytnou, a s autem by pak šlo podniknout další dobrodružnou výpravu. Tady jsme měli ten problém, že to nemělo žádnou jiskru, tak jsme museli probudit magneto.
Teď jsme upravili upevnění, no potřebujeme nějaké nové šroubky, no a musíme to poskládat tak, aby to fungovalo. No. Automobil v plném lesku vypadá jednoduše, ale odjet s ním jednoduché není. Ovládacích prvků není mnoho, ale k čemu který slouží, čím se řadí, jak udržet motor v chodu, jak stroj zastavit, to hned tak nikdo nezvládne. Kulatý volant je to jediné, co při řízení Windhofu připomíná soudobé vozy. Jsme s ním jezdili, ale teď stojí, tak musíme ho oživit. To vždycky trvá, když to stojí 3-4 roky, to auto, tak magnet ztratí svoji energii, musí se nabít a tak dál. A jsou takové věci, které karburátor rozebrat, trysky ucpané a tak dál. Prvním majitelem auta byl doktor teologie, první český arcibiskup neurozeného původu Theodor Kohn. Windhof sice pochází z Německa, ale je jedním z nejstarších dochovaných automobilů u nás. Auto bylo vyrobeno jako jedno ze dvou kusů pro reklamu chladičů. Jeho následný provoz je zmapován jen částečně. Windhof byl prý odstaven do stodoly v roce 1968, kdy čekal až na své objevení v roce 1971. V roce 2015 byla zahájena náročná renovace. Původní záměr navštívit na konci prázdnin přehlídku konkurs Elegance ve Schwetzingenu bohužel letos nevyšel. Autíčko trucuje, takže letos musí zůstat v expozici, ale další oprava by již měla být úspěšná. Takže se přímo naskýtá příležitost vyplnit přihlášku na světoznámý závod London to Brighton a ukázat světu, jaký poklad si před 122 lety olomoucký arcibiskup pořídil. Jubilejní 25. šermířské klání se konalo na Štramberském náměstí. Po celý den bylo připraveno několik skupin historického a scénického šermu, aby se divákům předvedlo. Akce byla zahájena již od 10 hodin. Na programu byly sokolnické ukázky, dobová hudba 9 sil či taneční skupina Alimach z Hranic. Na různorodá šermířská klání dorazily skupiny historického šermu z Otrokovic, dále skupina z Brna s názvem Král a nechyběly ani skupiny z Kopřivnice a ze Štramberka. Dorazila také provazochodkyně Kristýna či sokolník Vítek. Kromě již zmíněných se představily také divadelní spolky ze Štramberka, které předvedly svá připravená vystoupení a nechyběla gotická katovna Ordál z Ostravy. Děti i dospělí si mohli vyzkoušet, jaké to je obléci se do zbroje nebo si nakoupit různé dobroty z jarmarku. Na závěr se v 5 hodin uskutečnila historická bitva všech účinkujících. Rotary klub Frýdek Místek vznikl v roce 2001 s přispěním patronátního klubu Ostrava. Každoročně připravují loučení s létem, které má charitativní podtext. Letos tomu nebylo jinak. Sobota 7. září nabídla na Van Ivanu loučení s létem. Rotary klub Frýdek Místek a Kopřivnice a spolupořádající organizace Skautské středisko Kopřivnice a lesní mateřská školka Zahrádka před lety založili tradici rozloučit se v průběhu září s uplynulým létem. V areálu skautského centra tak každoročně připravují pro širokou veřejnost, rodiny s dětmi a příznivce skautingu bohatý program. Návštěvníci si mohli vyzkoušet různé skautské dovednosti, jako vázání uzlů, poznávání přírody a přírodnin, lasování či střelbu z luku. Atrakce a soutěže ve skautském areálu mohli využívat jak děti, tak dospělí, včetně nové lezecké stěny a venkovní posilovny. Nechyběl hudební doprovod. K tanci a poslechu hráli a zpívali členové RCFM a Kopřivnice. Součástí loučení s létem byla benefiční aukce výtvarných děl a darů sponzorů ve skautské klubovně na podporu studia hry na saxofon nevidomého Martina Kubíčka a studia hudby na univerzitě v Berkeley Niké Vopálecké. A kdo chtěl, mohl si opéct špekáček. Úterý 10. září se členové místního filmového klubu mohli těšit na projekci dokumentu tataboys.doc. Tento dokument Marka Najbrta o stejnojmenné skupině trvá 92 minut. Originální snímek o osobité hudební skupině, která se zrodila před 36 lety z kamarádství dvou žáků základní školy a postupem času se vyvinula v komplexní fenomén české kulturní scény. Zpěvák, bubeník a vizuální umělec Milan Zeiss a baskytarista a sloupkař Mardoša jsou dokladem toho, že přátelství může být hnací silou životů a tvorby, která přinesla parádní hity a patří mezi přední tuzemské hudebníky. Po promítání následovala beseda s hosty, kterými byli bratři Dušan a Tomáš Neuwirthovi. A jsou tady naše tipy pro váš volný čas.
Centrum psychologické pomoci pořádá pod záštitou náměstka hejtmana kraje pro sociální oblast Jiřího Navrátila Dny rodin 2024. Odpoledne plné aktivit pro rodiny s dětmi se bude soustředit u muzea nákladních automobilů Tatra. Je připraven zábavný program pro děti i dospělé od 13 do 17 hodin. Večer se Zlatou Adamovskou a Petrem Štěpánkem je připraven 17. září v úterý o 19 hodin ve Velkém sále kulturního domu v Kopřivnici. Čeká vás příjemný večer se slavným manželským a hereckým párem. Bar Pomínka chystá na pátek 20. září zábavný pořad Poezie jako show. Slam Poetry exibice začíná v 19 hodin. Projekt Běh rodným krajem Emila Zátopka je věnován odkazu slavného atleta a nejlepšího olympionika 20. století Emila Zátopka. Tradiční sportovně společenská akce s doprovodným programem a několika běžeckými závody vypukne v sobotu 21. září v 8 hodin na venkovním prostoru před Technickým muzeem Tatra Kopřivnice. Estonsko, ukrytá země severu. To bude beseda v pondělí 23. září v 18 hodin v malém sále v přízemí kulturního domu. Cestující písálek Jiří Kalát bude vyprávět o svých cestách po Estonsku. Mini Bookstart s říkankami. To je akce pro děti do 3 let. Chystá se na úterý 24. září od 9 do 11 hodin. A to v pobočce knihovny Sever v komunitním centru Pětka. Házenkářská sezóna mužů je zpátky a diváci si tak mohli užít první domácí zápas. Ten Kopřivnice se hrála proti celku Jičína, který hraje tvrdou házenou a dokáže vždy překvapit. Prvních pár minut duelu bylo vyrovnaných, domácí však spíše tahali za kratší konec. Až v 9. minutě se jim povedlo po brankách Martina Střelce a Zdeňka Čadry vyrovnat na 5-5. Vyrovnaný stav 11:11 byl až do 16. minuty, kde se Kopřivnice poprvé dostala do většího trháku, konkrétně o 4 branky. Jičín se však nevzdal a jejich omlazený kádr dokázal do konce prvního poločasu snížit na rozdíl 2 branek 16:14. Druhý poločas patřil opět domácím, kteří se ujmuli vedení o 4 góly a vedení udržovali. Po neproměněných sedmičkách na obou stranách se hosté zvedli a od 39. až 43. minuty stříleli branky pouze oni. Nepříznivý výsledek 24:26 pro domácí otočili skvěle hrající David Ošmera, který si v utkání připsal 8 branek, a hostující David Lefan, který zapsal 5 tref. Za vyrovnaného stavu se Martinovi Střelcovi nepovedlo proměnit sedmičku a po oddechových časech na obou stranách dokázal v 60. minutě nařízenou sedmičku proměnit Zdeněk Čadra, který tímto rozhodl utkání ve prospěch Kopřivnice. Házenkáři tak urvali vítězství 28:27 a v tabulce jsou po prvním kole na 4. příčce. Celkem 59 běžců a běžkyň se zúčastnilo speciálního závodu pod taktovkou Saši Neuwirtha, který se skládá ze 3 jednokilometrových úseků. První okruh se běžel v Ptačí čtvrti na silnici, zde byl nejrychlejší z mužů Michal Kabát, z žen doběhla první Lenka Žáčková. Další kilometr se běžel po travnaté ploše podél stadionu, kde zvítězil opět Michal Kabát, ovšem pouze o 1 sekundu. Druhý dorazil Milan Vinklárek. Z žen se nejrychleji v trailu ukázala Martina Mazáčová společně se Soňou Petrovou. Poslední část závodu se běžela na oválu stadionu Emila Zátopka, přesněji 2,5 okruhu. Zde se na první místo jako jediný s časem pod 3 minuty dostal Milan Sochor. Nejrychlejší ženou na oválu byla opět Martina Mazáčová z atletického klubu Emila Zátopka. Po sečtení všech časů ze 3 úseků se na stupně vítězů vyšplhal Michal Kabát z týmu Canicross Beskydy v čase 9 minut a 7 sekund. O pouhé 2,5 sekundy zaostal Milan Cochor z atletického klubu Emila Zátopka a třetí skončil jeho klubový kolega Milan Vinklárek. V ženách zvítězila Martina Mazáčová z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice v čase 11 minut a 4 sekundy před Lenkou Žáčkovou z týmu Canicross Beskydy a Soňou Petrovou také z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice. Fotbalisté Kopřivnice dokázali hned ve 4. minutě dát branku skoro z poloviny hřiště z důvodu špatného postavení domácího brankáře. Ve 27. minutě se uvolnil mezi dvěma protihráči Marek Socha a s přehledem proměnil.
Lískovec zvýšil svoji aktivitu dopředu až ke konci zápasu a odměnou jim byla branka po nedůrazu v 83. minutě. Kopřivnice si ovšem vedení pohlídala a zápas dovedla do vítězného konce. Předposlední hokejový přípravný duel se hrála Kopřivnice s Havířovem, kde padlo hodně branek. Hosté si zejména po pětibrankové třetí třetině odvážejí vítězství 7-2. Závěr zápasu přinesl několik potyček a rozhodčí raději několik vteřin před koncem zápas předčasně ukončili. Badmintonisti postupují na mistrovství České republiky družstev juniorů. Ve všech pěti utkáních ve Vendrini dokázali zvítězit. Mistrovství České republiky družstev juniorů se uskuteční na začátku listopadu v Plzni. Letošní 15. ročník Beskydské sedmičky byl opět pro atletický klub Emila Zátopka Kopřivnice úspěšný. Nejvíce se dařilo Katce Poláškové a Lucii Bačové. Obě získaly stříbrné místo ve svých dvojicích v různých kategoriích. Na mistrovství Slovenské republiky seniorů dorazili reprezentovat také zástupci šachového klubu Kopřivnice. Jiří Bříza obsadil hezké 25. místo a Rostislav Slavinský 28. příčku z 95 účastníků. Fotbalisté Vlčovic Mniší prohráli domácí utkání vysoko 0-5 proti Stachovicím. Tabulce se drží na 11. příčce. Badmintonistka Petra Benišová zvítězila na celostátním turnaji GPA dospělých na Benátickém poháru. Ve finále porazila Gabrielu Trecmillerovou ve dvou setech 21-19 a 21-18. Kopřivnický magazín je u konce. Na všechny odvysílané reportáže se můžete kdykoliv podívat na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail nám pište tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání v pátek 20. září od 16 hodin. Těšíme se příště, na viděnou. Ve zprávách z radnice nám starosta Adam Hanus odpoví na dva divácké dotazy, tisková mluvčí nám představí letošní běhy rodným krajem Emila Zátopka a na závěr vás pozveme na 11. zasedání zastupitelstva města. Začneme však prvním dotazem. Můžete udělat stanoviště Nextbike i v Příboře a Závěšicích? Nejprve bych chtěl velmi poděkovat za všechny připomínky, které nám ke sdíleným kolům přicházejí. Díky nim se nám daří optimalizovat síť stanovišť a to tak, že uživatelům co nejvíce musí vyhovovat. Například minulý týden jsme na základě podnětu aktivovali novou stanici poblíž vlakového nádraží ve Štramberku i ve spolupráci s městem Štramberk. Pokud jde o zřízení stanoviště v Závěšicích, tak tento návrh jsme již zaznamenali a uznáváme, že se nabízí vzhledem k poloze mezi Kopřivnicí a Novým Jičínem, s nímž na systému sdílených kol spolupracujeme. Jak jsem si však osobně prověřil, jízda na sdíleném kole ze Závěšic není příliš komfortní a je možné, že by byla stanice využívána jen pro cesty z Kopřivnice, což by znamenalo, že by se hromadily sdílená kola v Závěšicích a z toho by, předpokládám, Kopřivničané radost neměli. Návrh na zřízení stanoviště v Příboře jsme doposud neevidovali a pokud by těchto podnětů bylo více, můžeme je probrat s provozovatelem. Ten by však musel prověřit proveditelnost a ekonomičnost obsluhy takového izolovaného stanoviště a následně bychom samozřejmě museli jednat s dotčenými obcemi, mimo jiné o spolufinancování provozu. Město Kopřivnice tuto službu zavedlo prioritně pro své občany a vkládá do ní nemalé finanční prostředky. Uživatelé mají 30 minut z každé jízdy zdarma, což městský rozpočet stojí přibližně 1,8 milionu korun. Druhý dotaz zní: proč město tak zvýšilo daně z nemovitosti? Není tak úplně pravdou, že navýšení daně z nemovitosti má na svědomí právě město. Nárůst daně primárně zapříčinila novela zákona o dani z nemovitých věcí schválena parlamentem České republiky v rámci tzv. Konsolidačního balíčku. Sazby daně se od 1. ledna 2024 zvýšily v průměru o 80%. Zastupitelstvo města Kopřivnice pouze sjednotilo koeficient velikosti obce pro celé území města, čímž se srovnala pravidla zdanění nemovitostí na území celého města. Do loňského roku byl v místních částech uplatňován snížený koeficient, což navíc už od příštího roku nebude přípustné.
Kromě koeficientu velikosti obce ovlivňuje výši daně také místní koeficient, který může daňovou povinnost zvýšit až pětinásobně. Tento místní koeficient dosud není, na rozdíl od některých i okolních měst či obcí, v Kopřivnici zaveden. Děkujeme za odpovědi a nyní se přesuneme za tiskovou mluvčí Lucií Macháčkovou. V září si v Kopřivnici tradičně připomínáme našeho rodáka, legendárního běžce a olympionika Emila Zátopka, na jehož počest pořádáme několik běžeckých závodů. Emil Zátopek se narodil 19. září 1922 a v sobotu, která je nejbližší tomuto datu, tedy tomu 19. září, se tradičně koná běžecký memoriál Běh rodným krajem Emila Zátopka. Tomuto hlavnímu závodu však předchází řada doprovodných běhů pro děti i dospělé. Jako první změří svou rychlost děti z místních mateřských škol, pro které bude ve čtvrtek 19. září připraven štafetový běh Mini Zátopek, a to od 9 hodin na hřišti základní školy Emila Zátopka. O den později, tedy v pátek 20. září, si zasoutěží žáci ze základních škol, pro které budou na stadionu Emila Zátopka připraveny štafety Zátopkova pětka pro žáky prvního stupně a Zátopkova desítka pro žáky druhého stupně. No a v sobotu 21. září si budou moci zaběhat úplně všichni, kdo budou mít chuť. Lidový běh odstartuje v sobotu 21. září v 8:45 před radnicí a jeho trasa bude dlouhá 420 metrů. Povede po zpevněných plochách v okolí městského úřadu. Účast bude zdarma a každý závodník získá v cíli sladkou odměnu. V 9 hodin budou následovat běhy dětí Kopřivnicí, které jsou určeny malým běžcům ročník 2009 a mladším. Pro ně budou v okolí městského úřadu připraveny trasy o délce 75 až 840 metrů. Každý účastník těchto běhů získá nejen sladkou odměnu, ale také tričko a 3 nejlepší v každé kategorii obdrží rovněž medaile, diplomy a věcné ceny. V rámci běhu dětí Kopřivnicí bude opět probíhat také soutěž o nejpočetnější školní tým, přičemž 3 nejlepší nebo respektive nejpočetnější školní týmy si rozdělí odměnu 10 000 korun na nákup školních cvičebních pomůcek. V 11 hodin se pozornost přesune k Medical Care centru, odkud odstartuje hlavní závod, tedy běh rodným krajem Emila Zátopka. Tento závod je dlouhý 22,3 km a vede z Kopřivnice, jako Zátopkova rodiště, do dřevěného městečka v Rožnově pod Radhoštěm, kde je místo posledního odpočinku manželů Zátopkových. Kdo si na tento náročný závod netroufá, může ji absolvovat také ve štafetovém závodě dvojic. No a kdo se podívá na naše sociální sítě, najde tam slevu 100 korun na startovné. Jedenácté zasedání zastupitelstva města je naplánováno na 19. září od 16 hodin. Mezi hlavními body k projednání jsou stanovení koeficientů daně z nemovitých věcí, pojmenování centra města či změny v programu na podporu sportu, volnočasových aktivit a sportovních akcí. Dále se budou zastupitelé zabývat zrušením společnosti regionálního muzea nebo rozpočtovým opatřením odboru rozvoje města. Nebudou chybět darovací, kupní či směnné smlouvy. Přímý přenos bude možné shlédnout v televizním vysílání kabelové televize Kopřivnice, dále na kanálu YouTube KTK Live a také na facebookové stránce televizního studia. Záznam ze zasedání odbavíme ve vysílání v neděli 22. září od 14 hodin a v pondělí 23. září od 19 hodin.